Dobrý den, v tomto kratičkém videu bych chtěl ukázat jednu takovou novou vlastnost, kterou máme ve webworku. Je to takové zpříjemnění toho, jak zadávat odpovědi na otázky, kde ta odpověď je slovní. Kombinuje se tam přirozený jazyk, to znamená čeština, se vzorečky s matematikou. A tu matematiku teda kódujeme pomocí typografického systému LaTeX, pomocí toho systému pro zadávání matematických vzorečků do textu. A některým z vás to dělá potíže a možná proto taky se někteří z vás tady těm otázkám vyhýbají, tak já jsem tam dodal takový ten živý náhled, že během toho, co píšete, tak už se rovnou zobrazuje, jak ten výsledek je interpretován. Jo? Něco podobného, jak jsme si ukazovali během semestru na té stránce programu Matiax. Tak já si to tady zvětším. Bude to teda od teďka možnost, která bude bývat u všech zkouškových písemek. Můžete a nemusíte ji využít. Já si tady ještě to zvětším a na vyzkoušení to máte všichni v té zkoušce vzor, té vzorové zkoušce. Tamto odevzdávání už je ukončený, ale to nevadí, můžete si to pochopitelně vyzkoušet i bez odevzdávání. Jo, stejně tak jako u tady těchto úloh 4, 5, 6 se pořád vyhodnocuje ta správnost nebo nesprávnost. Jenom ta odpověď není nikam zalogována, není uložena, tak podobně to bude i u té jedničky a u dvojky. Jo, tak na ukázku, já už tam mám nějaký 3 pokusy, tak asi už jsem tam něco napsal, jo. To je otázka, kde se má napsat nějaká diferenciální rovnice. Jo, tu diferenciální rovnici já už jsem tady měl předepsanou. Jo, a pod tím poličkem pro psaní textu se nově objeví tlačítko živý náhled, zapnout, vypnout a dělá přesně to, o čem mluví to tlačítko a to, co jsem naznačoval. Jo, že se bude brát ten text tady odsud a během toho psaní to bude se rovnou formátovat, rovnou modifikovat. Jo? Čili když byste chtěli mít tu velikost populace označovanou ne x, ale y, tak vidíte, že jak to přepisuju, tak se to rovnou v tom žlutým náhledovým okýnku mění. Jo? Kdybyste se rozhodli, že to třeba budete psát nějak zjednodušeně. To znamená, že třeba vhodně zvolíte jednotky tak, aby to káčko bylo rovno jedné. To znamená, že ten zlomek tam není. Tak když to káčko odmažu, tak na chviličku to pochopitelně háže chybu, protože tady tenhle ten zlomek, tak ten nemá jmenovatele, ale když tam ten příkaz na zlomek odmažu, jo, tak už to je správně a když si to tady opravím, kde R je koeficient z logistické rovnice a M je rychlost migrace do té sledované lokality, tady to posunu ještě a co to ještě musím napsat, jo, velikost populace dodavců. Trošku tady teda jediný, co dělá problémy, asi je, že se musíte přepínat mezi českou a anglickou klávesnici, že jo? Protože diakritiku nenapíšete na anglické klávesnici a zase takový ty zpětný lomítka, hranatý závorky nenapíšete na české klávesnici, ale kdybyste byli úplně v nouzi, tak si myslím, že bez té diakritiky já se klidně minu. Velikost populace, však jste to viděli i v mailech, který jsem posílal během semestru. Velikost populace hlodavců měříme, tak já to teď takhle udělám, měříme v násobcích nosné kapacity prostředí. Ještě bych tady mohl teda velikost populace hlodavců. Ta velikost bude y. No, tady vidíte, že to ještě není vykreslený, ale jakmile tam ukončím ten matematický režim, tak už to bude správně. Měříme v násobcích nosné kapacity prostředí. A proto můžeme klást
k rovno 1. A teď. Jo, tady se to postupně objevovalo. Když bych se potom rozhodl třeba, že to chci mít na samostatném řádku, tak jenom se ty kulaté závorky změní na hranaty, tak jak jsme v tom programu tak zvyklí. Pak pochopitelně teda ta tečka se nesmí odloupnout na další řádek, ale musí zůstat za tou rovnicí, ale tak to už jsou jenom takové drobné věci. No, takže tady máte možnost mít vlastně naživo během toho psaní rovnou náhled na to, co píšete. Když to bude potom teda ta ostrá písemka, tak budete rovnou ukládat. Tady ta písemka už je uzavřená, teda, tak můžu třeba zkusit dát náhled odpovědi. Jo, a tak tady jde vidět, jak se to, ještě to tam nemám úplně v pořádku, tam to můžeme se napsat nějak divně s překlepem, chybí mi tam písmenko, jestli jsem dobře viděl, tady můžeme. Jo, a už se to opravilo a zase, když dám náhled odpovědi, tak to bude i v tom náhledu, no a když dám potom uložit, tak se to uloží. Jo, čili tady tohle by vám mohlo určitě pomoct, jo, nezapomeňte, že když třeba bude řeč o difuzní rovnici a budete chtít nějakým způsobem tam ty členy zapsat co nejsnáz, co s vynaložením nejmenšího množství námahy, tak buď vezmete vzoreček, který mám v přednáškách, nebo vezmete, pokud to bude přímo součástí té otázky, tak tenhle ten vzoreček, jo, a když si vyberete, že třeba bych chtěl teďkom ten difuzní člen mít, já tady zase zapnu ten náhled, ne ten, který signalizuje homogenitu a linearitu, ale ten druhý, tak si to tady nakliknete pravým tlačítkem, chcou techovský příkazy, otevře se okno, skopírujete, ctrlc a dáte si to tam na to příslušné místo, CTRLV ještě jednou, tak ať to mám přehlednější, tak třeba tam dám nový řádek, CTRLV a tady to změním na Y. Jo, a rovnou vidím, jak se to mění. Já mám z toho třeba se dvourozměrnou difuzní rovnici, kde ty koeficienty DX, DY jsou různý, to znamená, že to je anizotropní, má to v různých směrech různé vlastnosti a protože to Dčko je schovaný uvnitř té vnější derivace, tak tím dokážu popsat i třeba případy, které jsou nehomogenní nebo nelineární, případně nehomogenní i nelineární. A kdybych chtěl někdo stacionární případ, tak ta derivace podle času bude nulová, tak vidíte, že rovnou jak to měním, tak se to aktualizuje ten náhled. Jo, a když tam budete mít třeba v nějakým příkaze překlep, tak dokud to neopravíte, tak tam pochopitelně teda ten systém neví, jak to vykreslit, ale jakmile to opravíte, tak už by to mělo být potom v pořádku. Jo, takže snad vám to pomůže. Můžeme když tak to probrat na konzultacích naživo. Nebo se s tím pohrajte, vyzkoušejte. Věřím, že vám to bude užitečné.